Klapku! No to je dobře. Je to, je to. Takže to chce se pondělí prostě. Co má? Pomalte, jdete jak, rychlo. Ne, on nemůže, chceme no. Tady ty. Tak to bude nejkrásnější vychnutí ve Velkošu, v nedělu. To jsou mýho jenom skoro nějací totiž. Aha. A i ve Velkošu. Jenom kolem Blahinkové to by nemohli spát. Možná tak jo, na západ, na půl. My jsme tam měli taká větší svobodu, tam teď se aspoň být. A venku, takže nemusím. Thank you.
jste ten první. Jo, první část. Tam musí přeměnovala ta druhá část. Tak jak jste prožili hodový večer? Krásně, já jsem šla brzo domů, nebylo mi dobře. Jako, jak do, jako... Jestli to chcete říct, upřímně zvracela jsem. Aha, takže to bylo z toho vína nebo z čeho? Nebo to já to... nevím, asi nervy. Nervy? Nervy a i špatný vzduch, tam sále bylo dusno, takže to bylo také těžké. Na druhý starek jakýsi zelený, jakýsi není ve formě, ani není do reči. Ne? Těžko se mi dýše. A ty jak teda? Dobré. Všechno dobré? Šel jsem spát dřív, nebo jsem dokonce muziky, aha. Aby se nohy odpočinuly a hlasivky odpočinuly, aha. A tak je to dobré, no, šel jsem spát ve dvě. Aha. Tak dobře, kdo z vás dělal, teda kdo dělal u vás tárku v rodině, tak jsem to myslel. Tak. No, byl někdo z rodiny u vás? Jako mamka. Mamka dělala stárku, jo? A od druhé stárky taky před 20 lety dělala maminka. Aha. Maminka tady... taky dělala stárku. Aha, máte jich tady v kroju? V kroju ne. Nejsou tady dneska? Jsou tu dneska, ale není v kroji. Tak to je chyba. No, tak třeba příště. No. Dobré, děkuju. I to dětě slo bude vůj pláncej. Takže budu být se odkačená, uděláme kruhu, tam tam a úplně konec. Ale tak ti, A já jsem ještě velký, ale já jsem ale já nemám křikovat. A já jsem to někomu ukázal. A ty jsi s kama děvčíško v hornáckém kroju? Ty jsi Lipovianka? A koho tady máš? Koho tady máš? Babičku? Babičku. Aha. Jsi s kama? Lipovian. A koho tady máš? Babičku? Babičku? Jako babičku. Aha. A museli tě dlouho premluvat do kroja? Nebo? Ani ne. Ani ne? A chodíš do Lipovianku? Nechodíš? Chodím. A do vás vede? Joníček. Joníček, tak ho pozdravuj. Ostrý se vrby. Věříš to, jo? Už jsem otočil. Jasné. A i rozhovor poskytl. Krásný chvost, ahojte.